Takže děkujeme za předvedení. Prvním koněm, kterého vám předvádíme, je Santana, kterou vodí Martin Pendl. Je to norická klisna, 5 roků stará, smíšená pělka, za několik let bude bílá. U nás chodí pod sedlem, v kočáru, viděli jste ji při průvodu. Je dcerou Sylvie a její otec je Norik Gomez. Santana je polosestrou Savana, který je druhým koněm, kterého vám předvádíme. Savana vodí Lucka Radová. Je to Valach, Norik, 7 let starý, je 14 let stará, klisna Vranka. Její kohoutková výška je 146 cm, takže ještě spadá do skupiny pony. U nás chodí zájezdní provoz. Takže děkujeme za představení, za předvedení koní, děkujeme Santáně, Martine. Při soutěžích se potom hodnotí vlastně složitost toho cviku, jeho provedení, potom celkový dojem počet bodů. Při voltyži vlastně